Já se snažím všechny potíže řešit s chladnou hlavou a probrat si tu situaci logicky. Vyhodnotit tu část problému, která se logicky vyhodnotit dá, která se dá vyřešit, a ta část, která se vyřešit nedá, tak tu se snažím nechat být. Tak, žádný potíže nejsou tak velký, aby se s nima nešlo vypořádat. Takže když chcete sníst slona, tak ho sníte, ale musíte si ho rozkrájet na malý kousky a s potížou najete stejný. Po kouskách.